takže ty chceš lásku? Venujem, ano, venujem se všetkým. Všetkým? Ano. Tak všetkým, který dneska přišli do škol a... Já jsem nebyl. No tak ty jsi čurák. Akce! Mě přiblíží. Ještě jedno. Tak ho zmrdám obuškem. Jasně. No, tak pojďte na mě, ne? Vy jste jakýsi posraní. Práva typu končím by pěško za 5.40. Jasně. Kamaráde, hej, to... CTčko čumí naproti mě, čumí na mě, vole, jak tam čupím, jak kokot. A nezabije toho kokota, který tam mě skáče. Chápeš to? CTčka úplně na baterky, úplně jak hovnu. Chápeš to? Ne. Nechápeš, protože jsi to nikdy nezažil, chlapče. A Zebro, proč ty nedoplňuješ? Aha, to seš ty. Kámo, tak tomu to nevyšlo, ty vole. Ne, nevyšlo ti to. One, tap. Tap, vole, jsem, vole, první Simon. Takže půjdete do boxu na zadní stěnu, máte zakázáno skákat, boxovat, backgripovat a čupět. Ano, dáme si karaoke, nebojte se. Headshot. Promiň, dostaneš VD. Takže, Really? Nějaký šunin tady utíká. Už doutíká. Takže kdo chce karaoke, takže půjde na tenhle stůl. A bude samozřejmě i zpívat, že jo, to je automatické. Takže máme tu dva super týpky, který budou zpívat. Kdo chce první a je hrozně natěšený na zpívání, ať skočí. Výborně, Jacobe, promluv. No, počuješ ma? No, počujem tě, chlapče, co chci za song? Dobré. Daj Pokémonou. Pokémonou, ano, dám ti Pokémonou, už to hned bude. Momento. Pokémony. A tady to máš, víš čo? Tady to máš. Co to je? Kamo, ten tamten mikrofon normálně drtí. Ty mi ho řve. Tyve, ty za kuku za ním přijde mamka, co tady řveš? Já to nemůžu poslouchat. Je to špatně. Jacobe, jako nebylo to špatný, ale chtělo by tam trošku doladit ten hlas, chlapče. Když vlastně zpíváš, jo, víš čo, ty jsi takovej Slovák, tak prostě ty tam máš hrozně ten vysoký hlas a prostě, budu říkat prostě, a prostě říkám ti, úplně prostě a jednoduše ti říkám, že ty v životě nespívej. Vrát se na zadní stěnu, chlapče. A tohle si zapamatuj. Takže ty chceš lásku? Venujem. Venujem to všetkým. Všetkým? Tak všetkým, který dneska přišli do škol a... Já jsem nebyl. Shut the fuck up, you... Takže, dobré, to bysme měli, půjdete za mnou. Že tě přeštívám, protože tu lamík. Pardon, omlouvám se, dostaneš vede mě, ujala myš, opravdu, pardon. Už se neopravíš.
Pojďte na tuhle stěnu, kam střílím. Ty pičo. Preskoč to, chalan. Pojď, pojďme. Tak teď mi to ujelo, jak hlas, tak tobě i ta hlavečka. Takže vy tři si dáte poslední reakce na toto. Výborně. Sniper Elite CZE. Takže půjdeš na moje střely. A z mých střel proskočíš na jeden pokus tuhle tram... Tuhle houpačku. A máš na to jeden pokus, ano, tak můžeš. Ne, seš prostě, seš lama, říkám ti to od začátku. Nehrej to. Tak první, kdo rozbije tady tohle, tak bude mít výhodu. Kdo to, který mu to první bouchne, tak bude mít výhodu. No, no, nikdo nechce, nikdo nemá zájem, tak nic. Ježišu, tebe to zabilo? Rengare, ty můžeš ještě za odměnu zpívat. Tak nic, no. Tečure. Tak dáme si Simona, Simon hovorí, všetko platí. Simon hovorí, skočte. Boom, headshot! Jak jste postavila? Hej, Hitler. Kdo má ganu, ať ho dobrovolně vyhodí. Hey, wake up. Čo je? Takže, pustíte klávesnice a myš. CTčka, okamžitě, všetci mě budou hlídat. Všetci mě budou hlídat. Ale hovno! CTčka, pochopíte to? Já kdyby jsem si nekoupil těch 150 HP, tak to Hello. Nepřežijem. Já to na místě nepřežijem. CTčka, vy jste neschopný. Vy běžte prosím vás kostičky. Já jsem jim dával potom vedečka a tak dále, že jo? Bože, pěkná hlavička, pěkná. Na mě si nepřijdeš, chlapče, ty běž taky hrát. Jako. Rychle, 4-1, 4-1, dej 4-1. Hej profiku, ty asi nejseš takový profik, že jak já. By jsem se měl já spíš přejmenovat na profika. Tak já se pojmenuju. No, pojmenuj se nějak jinak, pojmenuj se. Pojmenuj se třeba na pojmeno. Na noob. Pardon, to tady nemělo být, to mělo být na TeamSpeak, takže nic. Bude trpám, že k automatu máte zakazáno skakobox a bigly počupit, tak zebroky už si nezahraješ. Máte zakazáno skakobox a bigly počupit, někremat se pohyby. Chcete vidět jedno kouzlo? Čáry Mary fuk a máte tu Mary 17 na zemi. Tak půjdete na tenhle stůl. Teda pardon, vraťte se zpátky na zadní stěnu. Chtěl jsem říct, kdo chce. Moment, se tam seřaďte nějak samozřejmě, automaticky doplňujte k automatům. Že jo, juniore, nedoplňuješ zebroty, nedoplňuješ. A dobré, tak to bychom měli. Valpe, dostaneš VD, pardon. Tak kdo chce karaoke, jde na tenhle stůl. Takže ceckatá olivka. Co chceš? Co chceš za písničku? Co chceš za písničku? Já nejsem ceckatá olivka, jsem drsná olivka, to je jedno. Já vím, že mám to zmíně. No dobré, co chceš za písničku, chlapče? Vyber mi ty písničku, ale nesmí to být nic anglického. Nic erotického. Ty parodik. A ty si děláš kurala. Neslyším to mě. Má to, bude mluvit jenom povídka. Co je? Co to je za píču? To je lavík. Teď s ním zatočím kurva. Jen mluv, mluv a to slyší ten kokot. Tak chlapče, a chci pořádný vysvětlení.
samozřejmě automaticky doplňujte k automatům, že jo, juniore, nedoplňuješ. Uděláte takovou lajnu vedle. Piškote. Teď to je Peťa. To je vedení. Výborně, tak první dám sám skok. Mám ho v piči, kokota. No, vole, vyprcej si hlavu, vyprc. Ty napíšeš vedení, že nenapojím, tak ty to že vedení.